Patrici to dostávala. Jo. Já si ho nepamatuju jménem, ale Ty natáčí. No. A proč? No, abych si natočila to tábor, já jsem se to předtím chtěla vzít taky. To není ale tábor. Tu je tábor. Tady není. Ale tady ne, ale jako my... Já, Trabant přijel. Je, autobus. Káťa Kacerová mě uvidí. Jede autobus. A telefon já jim si naskočím. Máš na ten notebook nápis HP? Kamera může. API. Když to je nápad, když to je na tábor, jakože dáš to potom jako tomu vedoucímu nebo uděláš tak nějaký věci, tak můžeš. Tak totálně. Že bys tady dostal Hele jo, kluci, pokud budete mít vedoucího, který se jmenuje Franta. Vytarovec příjmení a říkáme mu vy, Jožka, tak je to hodně velký perverzák, tak ať vám nic neudělá. Já znám takovou písničku, akorát je taková sprostá. Dobrý den, já jsem tekoučky, co? Mám sebe rád a svýho Trabanta. Počkejte, tak já zatím natočím. Počkejte, tak já zatím natočím. Stejně to bude bez zvuku, takže můžu mluvit, co chci. Počkej. Forever. Natáčím. Já jsem známá vlogerka, puš mi to. Ne, počkej, ale já nebudu tam mít žádný zvuk. Jak to? Víte, co je smutný? Já tam budu mít... Já vidím Jožku. Jožka a Bobeš. Bobeš. Už není. Tak natáčíš. Jo. A bez zvuku. Víťo. Zamávej. By the way, jdete hrát to bang? Jo, a já teďka točím Jožku. Jdeš hrát bang? Jožka to teda umí. Jožka. Pojď. Ono se tam nestřílí. No, jde s náma hra bang. Já jsem známá vlogerka. Ne. Já taky budu, já mám YouTube channel. No Míšo, zamávej. Tak ne. Co? Tak ne. Je? Tak ne. Ahoj. Tohle se mi vůbec nelíbí, holku. Já nic. Co je, malička, ty jsi nějaká? Ode mě. Víš mě pomlouvat a teďka mě budeš My tě nepomlouvali, my jsme to říkali nahlas, mohla si to klidně poslouchat. Hej, Bobeš. Terka tam tak stojí. Mi to pojď.
to. Tak jděte do kruhu, já vás budu točit. Bacha. Počkej. Odvařte mi tady. 14 dní s tebou. Kurva, Káťo, seš moc daleko. Já točím. Hrajeme bang. Prostě jak se to hrálo, u muza, všude. Já to neukážu na Káťu. Bang, a vy proti a vy teďka, co jste naproti sobě, tak střílíte. Ale ona už pak sedí. No a pokud bych ji začala dřív, než vypadne, tak ona si sedne a ona se sama to bude. Hele, já vyberu ty kartičky, ty věci a to ještě čas. Jo, nezapomeň se pak tam až potom. Já chci taky ještě ten náramek. Prostě, až je budeme mít náramek, tak to Tak ale začněte. tak dáme dvě. Jo. Já si to nepomoc. Míšo. Ne, oni se dlouho neviděli. Ale oni se vydají mezi tím, ale já vás tady třeba všechny vidím rád. Když tady to bylo, máme to půl cesty. Já vás taky vidím jenom rok, kromě Demy. Kromě mě, všechny poprvé. Točíme? Točíme, to uvidíš. Tinka, láska moje. Ahoj! Takže čau, vítejte u dnešního vlogu z tábora. Čau lidi! To je Jájinka a Tinka. Víš, že tam není zvuk, vole. Je tam zvuk. Jo, ale jako víš co, ale jako já to až budu to Jsme v táboře. Teda nebude. Meš, nebo já jsem na táboře Meš v Trutnově v Dolcích. A nejstarší holky jsou první oddíl a nejstarší kluci jsou 9. oddíl a jdeme do Dolců. Do dolců. Jdeme do Dolců. Jdeme si zkrátka zaplavat a tam vidíte Teresku, která se schovává a maminku. To je náš vedoucí maminka, který se tam schová za Lucinku, jo? Ale prostě tam vidíte tam úplně všechny. A dál. Tak Teresko, co nám řekneš, co si myslíš? Ty jsi superka, že jo? Jo, a serem nějak je to úplně přesvícený. Au. Taky nic nevidím. Tak kamera nic neví. Tak Teresko, co nám řekneš tady k táboru? Je to úplně luxusní, radím vám, jeďte na to, jeďte sem, fakt že jo. Jsou tady hezký kluci, některý. Au. Jsme teda na prvním turnuse. Jsme na prvním turnuse, který je od 4. července. Od 4. července do 18. července. A Lucina mi tady do toho sere Krištofa. Ne, sorry. Jsem Luci. Lucinka. Vidíme, jak to už slyší ta kamera, místo toho větru už slyší jenom vítr. Vidět malé ruční. Musíš řvát, víš co, a ne, vy se pořád prohlížet. No, úplně nechceš? Zkus to ne, ale ne na mě, více nahoru. Jdeme. To nedám víc nahoru. No, jsou tam všichni. Ahoj, nebudou mávat. Džus? Jasně, kamery zahradu. Proč ne džus? Džus. Ale Jájinka nám tady jde s džusíkem. No. A je s džusíkem. Džusíket. Tady máme maminku. Že mami? Jo. Tady máme Tomáška se Žanetkou, který mě ignorují a to je dobře. Ty dva mě zase začínají štvát. Ne, dělám si prdel. A tady máte Tinku s Pavlíkem. Pavlíku, pozdrav. Já vám ho zazoomuju, počkejte. Ne, ok, dobře, já ho odzoomuju radši. Zoomuju. Co?
Co? Někdo mě volá? Můžeš tady páry za náma taky. Jo, takže vám popíšu všechny páry, jo. Takže to je Týnka s Pájou, toho už jste viděli. Tamhle ty dva nevím, jestli spolu chodí. Tady máte Káju s Dominikem. A víc párů nemáme, pokud vím. Pokud vím, tak ne. Předu máš trojku. Ještě tady máte švédskou trojku. Ne, sorry. Za kameru, já se bojím. Já vám zazumuju Lucinku. Já mám jenom tu velkou kameru a to je trošku něco jiného. Tak víte, jak to postavíš a on to bude natáčet. Ona si to musí zvyknout na to světlo. No, tak to bude rozvázat. To natáčí? Fajné. Vadí ti něco, Martine? Já si tady chcípnu zemou. Ahoj, tak jaký byli komáři v lese? Ani ne jako komáři, jakože spíš koři, no. No, jsme tam to trošku skákali, no. To ti zůstane, Kiki. Přihoď Kikinu. Ano. Těsně vedla. Nic, Já se si říct Aparáci. Ale jestli to někde uvidím, jako. Jo, na Facebooku a na YouTube. Nebude to na Facebooku. A na YouTube. Ani náhodou, na YouTube možná. Bude. Tam to ani nenajdu, ale na Facebooku ne. Jo, najdeš, stačí vyhledat Demi Storm, a máš to. Facebook ne. Demi to tam hodí. Jo, já pak hodím s nimi. Tak to bys musel ale přespat, kdyby to je police. Ještě tečka. No pozor, to se musí natočit. Na ten koš. No to nedá. Trochu stále ne. Na potřetí. Já nemůžu. Tak mi dej kameru. Já to natočím, já jsem dobrý já jsem dobrý kamera. Super, plus velkým P a velkým E. Super, Kapiči. Nebudou i nepovedený záběry.
Mám si to napsat. Jo. Tak mi to ale napište, jsem byla daná. Tak rychle mi to napiš, ale... Nebojte, budete jenom na Facebooku a na YouTubeku. Oh yeah. Tak to vypadá, že nuda. Aby jsem v televizi. Ne, budeš na Facebooku a na YouTubeku. Budu na internetu. Tvoju mámou teda to bylo jak víš, máma na sáry. Když nemáš to svýho dežota. Není na to co říct. Ne, dělej pindo. Na koho jinýho by se čekalo, že jo? Hlavně mám 1,5 minuty. No a ne? Tady odchází sem celou. No a však jo. No, ještě mám Ukaž Filipovi, jak se tvářil Raje. Co kameruješ? já ti Ty moc tam přitrala. Au. Ukázat. Já se to nechci otáčet moc. Ale když vás je mrtě. A já tam hovno vidím. Hej, pindo. Snažím se tam chytit asi přibližně takových 200 lidí. Pana Jirka, co ty tam Kačenko. Tinko. Ne, to je moje holka. Jo, to je ne... Koukej, teď musíš nás natočit. To je moje holka. Nikam nedáme, jo? Měla si na písničku, to víte. Zrovna do kopečka. Já bych měla jít zadu a všechno to natáčet, ale já jdu vepředu a všechno to natáčím. Tak kam to jdeme? Kamže to jdeme? Do Trutnova, to vím. Žrádlo. Na žrádlo. Mastný. Mastný žrádlo. Žrádlo. A jít jsme vás mastný. Mastný. Já se musím pozastavit. Žádná z kameru, aby jsme viděli, jak budu chrápku a mluví ze spánku. Ne, jak mluví, jak chráje, nechám tam podsadil a jenom. Je uzavřená huba. Tak, co ti bude líbit?